Zroubíš, ty vole? EPI5PV5. Thank you.
Zdar chlapi, už tam můžu stěhovat? No, pár jo, si dáte plavky, za chvilku nejde. Co budou dělat tady, zásobní? Houby, no. Tak to bude pěkné. Tak jako pěkné to bude voda, ale aby se nikomu nestratila voda v tady stojí moja pála. Dal jsem si základní životní potřeby zdíru. Ty vole, jeden blbější než Pražák.